Pálení čarodějnic v Dolních Bojanovicích má již 30-letou tradici a dlouhé roky je hlavním pořadatelem spolek Diagonála Dolní Bojanovice. Kdo má všechny čarodějnice na povel? Dneska tady tu osobu, kterou představuju, je čarodějnice z Lovelína. Můj hologram je na hranici, kterou vlastně upálíme. Předtím si ještě svolám všechny malé čarodějnice k hranici, aby se jen lidi podívali, jak to holkám krásně sluší. Zvolím tu nejkrásnější, pak první vícemis, druhou vícemis, ošerpuju, dostanu nějaké ocenění, zaspíváme si hymnu bojanovských čarodějnic a to bude signál, abychom se rozloučili s tou čarodějnicí, vlastně, která je tam připravená na hranici. Z Lovelína měla na povel hlavní program, který se váží již k tradičnímu dění v Dolních Bojanovicích. Pojďme si ale představit pořadatele akce. V podstatě už 30 let pořádáme akce pro děti, pro mládež i pro dospělé, kulturního i sportovního charakteru. Teď už, protože jsme zestárli, tak už neděláme jako všechno to, co jsme dělávali dřív. Dneska jsme uspořádali pálení čarodějnic, je to po 30. teda kromě lockdownu, tak jako všude, ale jinak je to 30 let. Poprvé jsme to dělali v roce 1993. Spolupořadatelem je obec Dolní Bojanovice, fotbalový klub a hasiči z Dolních Bojanovic. Je to novinka, že se vlastně zapojili a že vám pomáhají? No, novinka, jak se to vezme. Obec nám pomáhala vždycky, hasiči nám občas pomáhali při tom, když se jezdilo na dřevo, ale fotbalisti, ano, to je poprvé, to je premiéra. Pětní akt s pálením té čarodějnice, která představuje v podstatě zimu, se otvírá to jaro a léto, tak začíná většinou v 19 hodin. Hudba, kterou zveme už několik let, popojedem, tak začne hrát a plus bude spálení. A jinak bude volná zábava, protože popojeden by mělo hrát aspoň do půlnoci. Hasiči nachystali dětem program a fotbalisti si vzali na starost občerstvení. Jako každoročně jsme dětem ukazovali nějaké ukázky, děti si vyzkoušeli nějaké hašení ohníčku, cvičně, no a v neposlední řadě teda ukázka hašení oleje, jo, nehody, která se nám může stát v kuchyni běžně, jo. Spousta lidí to neví, stávají se úrazy, takže taková transparentní výuka. Je to zajímavé, zejména jako vizuálně, jo, takže děti se na to podívali, doufejme, že to k něčemu bude. Připravili jsme, máme tady cigára na grilu, jak pikantní, tak nepikantní, máme pivovo, z pivovaru mazák, máme tady různé doplňkové zboží, jako jsou brambůrky, solky, kaprisone, čepovaná kofola. Odbyla 19. hodina, zahájen byl celý slavnostní akt. Z Lovelína zvolila mis, první a druhou vícemis čarodejnici a zazněla čarodejnická hymna. Ani jsem si nemyslela, že jsou taká krásná, sama jízma hradavica, jak ta hvězda jasná. Všetci lidé se mě ptají, kde jsem krásu vzala, třikrát ročně v našej struze jsem se vyšprondala. Tak holky šikovné, výborně. Čarodějnice poté několikrát oběhly vatru a ta byla slavnostně zapálena. Současně zazněly i první tóny kapely Popojedem, která hrála až do pozdních večerních hodin.